Vas-y, arrachez, mais assez là, ça. Je dis là, ça va plus loin. Il y a une autre, la vie là. Merci, David. Je vais te faire un peu. Je vais te faire un peu. Je Entre qui est d'elle? C'est là! Donc c'est là où il est, super! Donc si c'est un peu volant, est-ce que... Yes, chef! Ok! Coupé! Yes! Donc c'est un peu fort! Est-ce qu'il y a, super! Super! A se by to měl nahrávat, ne? Když je tam nahrávám. Co? Jak zjevně. Jsi spokojený? Jak tam není rec, tak... Co, Peťo, už jsi spokojený? Sprintovat by se měl naučit. Co? Sprintovat by se měl naučit. Podívej se, jak to druhý ještě. Jak výsadkář za druhý světový válku. Teď jsi svůj... Ale ty děláš tyku na hrazně na videu. Takže ten přestal jezdit na kajaku, tak druhý začal jezdit. Ty krávo. Tam leží. Vím, stávej, ne? Tohle na to, čo na to? Teď to. To je přesně obrázek. To je spolivé, dá to na krásné moderní. Pokud to vidí to video. Má tam leží, vole. Koupi ten tam jak nikde na pláži. Koupi, chci slučí. Cirkus Bčko, pak vyrazil další štaci. Break? Vlaši, to je neskutečný! Vole, Barcelona! Černý balet, ty vole! A jedna. Vynikající. Já si myslím, že má být asi těžký. Jsme tady předvedli kus práce dneska poctivý a dělejte se na skvěle. Se nemáme za co stydět. Pro Kubyho se stydíme, ale to je všechno. Kuby tady masakruje vlastní hráče. Myslíš, že to bude lepší? Jo? Myslíš, že oni to mají natrénovaný? No asi víc než my. Nic, no. Končit 7. dubna. To se někdy člověk končí registračka, jo, to je jedno. Tak je to krásně naplánované. Tak je to akorát krásně naplánované.